Řekněte nám svoje pocity. Zase mlčí. První se vyhlašuje stuha oranžová. Oranžovou stuhu za spolupráce obce a zemědělského subjektu v letošním roce vybojoval městec Zvíkovec. Prosím pana starostu Petra Uhra. Fanfáry pro Zvíkovec. Nositelem oranžové stuhy městy Zvíkovec pan starosta Petr Uhr a mikrofon je jeho. Dámy a pánové, já bych vás chtěl jménem našich občanů taky pozdravit a chtěl bych Konstantinky přivítat do našeho zlatého klubu Zvíkovec v roce 2009, taky vyhrál zlatou stuhu a dovolte mi, abych nadál tu pozdravil naše občany. Děkuju moc. Gratulace pro Zvíkovec. Tak, já prosím tým předávajících, aby zůstal, protože bude beze změny pokračovat dál. A já se ptám, kdo se nyní vydá po zeleném koberci? A kdo získá? Štěpánka Bejčková. Takže obec.